minulém týdnu byli odměněni žáci a žákyně kralupských škol, kteří si nejlépe vedli ve výtvarné soutěži akce Dívej se ke mně. Jde o projekt pořádaný Komisí prevence kriminality při Městském úřadu v Kralupech nad Vltavou ve spolupráci s městskou policií. Výstavka výtvarných prací žáků 4. tříd základních škol v ulici Generála Klapálka a v ulici Revoluční se uskutečnila v listopadu a v prosinci loňského roku. Občané, kteří tuto výstavku navštívili, ať již v kulturním domě Vltava nebo v penzionu na Cukrovaru, mohli dát svůj hlas obrázku, který se jim nejvíce líbil. První tři nejlepší malíři z každé školy získali diplom a drobné dárky, které jim předal osobně pan starosta magistr Pavel Rindt společně s velitelem městské policie panem Novotným. Ze základní školy generála Klapálka se nejvíce líbily výkresy žáků Jiřího Svobody, Martiny Kuchtové a Ročeňové. Zvláštní cenu získal za svůj výkres Ondřej Saur. Další zvláštní cenu udělili členové Komise prevence kriminality za společnou práci žákům školní družiny. Ze základní školy Revoluční získala cenu Viktoria Narači, Aneta Tomešková a Sabina Suchá. Hlavní odměna však na děti teprve čeká. Pro autory 8 nejhezčích obrázků z každé školy bude uspořádán v květnu celodenní výlet do zábavního parku v Nepomuku.